Takže čau lidi, já vás vítám u našeho prvního dílu na Take It Classic Minecraftu na naší první sérii. Tohle bude série. To je úžasné. No, A čekej, ka. tak můžeme. Tak, Jak já vidím, tak tady jeden pořad tak to měl vést, že bychom si trošku to natěžili a jo. dřevo. Tady v ten díl bude asi jenom tak kopací jako kobla, takový krávně a asi v dalším díle začneme jako něco vyrábět. Hele, tam je ten strom okrasný, jakoby tam. A já o tomhle moc nevím, o Take Itu. Jumpy! Sakra, já si zlomil nohy. Tak, potom těžit dřevo. Všichni tady moc hodně lidí už natáčí Minecraft. Ale nás nezaujal moc Minecraft, tak jsme radši natáčeli Minecraft Take It, radši. Tady jsme tam je trošku novýho něco. Ale teďka ve Snapshotu je nový něco. Ve Snapshot 14, teďka nevím, vím, že tam nějaký novinky. Že tam jsou asi 6 bloků nových. Jo? Jo. Mhm. Jsem se tady kdyby ta trampolína. Jo no. Tak. A když tak to není náš server, to je prostě nějakýho kluka. To prostě našli na internetu. Jo. Protože chtěli jsme hamači, to nám nějak nešlo. Chtěl se pak vytvořit vlastní, to nám taky nešlo. Ty nám už tak poraďte, jak vytvořit vlastní. Jo. A my jsme jako u sebe asi tak, doufám, že tak 100 metrů. Mhm. Takže asi kvůli to nám to nejde, protože Jestli hamač je třeba na dálku. hamač je na dálku. No, tak. Ale mohli jsme tady dávat to dřevo. Jo no. A jak vidím, tak ten server. Protože já tady nemůžu se brát saplink. O, nebo jsem to jenom já, buga. A já jsem si vytvořil krumpáč. Jo, tak můžeš jít na kobu teď. Počkat, já ten sapling dám takhle správně. O, takový cripple strom. Kde? Tady. Hele, jablíčko máš. Čekajte. Tak. Já jsem rovnou. Musíš dělat spíš schody. Já si dělám schody. Ten creeper s tom asi nebudu ničit. Tak. Já jsem štěrk, ty vole. Dneska se jdeme ani stavit baráček. Jo no, to bude teďka prostě jako těžící díl. Jo. Hele, Teďka, našel jsem železo. dobrý. Tak já si tak 3 díly budeme jenom hledat asi také z věci, těžit něco. Jo no. Už něco hodně. Hodně to bydlení. Třeba, jestli chcete, tak tam můžete poradit, z čeho máme mít baráček. A když tak iPinu třeba dáme pod video. A asi dáme to pak tady nebo plný, aby nám tady nenapsali nějaký kluci nebo tak. A nevím, jestli si tady už dostali do endu, to vůbec nevím. To fakt taky nevím, jestli co třeba nezrušej. Vidím, hele, to je to stěž. Hele, ty to, že jo. To se nám hodí pak domů. Počkej, tak se někdy uděláme jakoby malinkou základnu. No, nemůžeš teď, my přeci pak půjdeme tam do našeho místečka. Jo. Ale spadlo mi ta, to jsi asi sebral, co? Co? Mám to. Jako, mohl spadnout z toho sapling. Jo no. O, škoda. To by byla asi velká náhoda. To bylo to hodně dobrý. Hele, z čeho bych chceš mít barák vůbec? Já nevím. Já jsem teda udělal podal aspoň z toho bílého. Z tohohle? Jo. Jako Třeba. z břízovýho? Jo. Hele, já vidím poušť a já tady zabiju ovečky. No, mám zabít ovečky nějaký. Jinak je tady set home a TPA. Jo. Nebo bychom možná, já ti minulém, Jo. no něco. Takhle. Že mohli s minulým dílu spíš v tomto ten komentáře. Jakože ne komentáře, ale ten inventář. To, Hele, ty vidím další ten strom. jo? Tak.
Tady vytěžíme. Hej, a tady je poušť, jo. Jo, Počkej, je taky na mapu. já si tu mapu dám takhle sem. Je tam ropa. A jo, ropa. Hele, mě padlo nějaký stycký resin. Počkej, řekneš mi ještě jednou to? Já ti to ukážu. Ale mi to řekni, já mám ten dominej ten přeci. Já taky, že jo. Styky. Resin, říkala? resin, sticky Jo, resin. to tady to. Jo, tak to budem potřebovat. Já mám 2. Jo, to je dobrý. Budem potřebovat pak. Na baterky, myslím. Myslíš, nebo to víš? Jo, vím vlastně. My už jsme měli jeden server. Tam jsme hráli chvilku, ale pak najednou nám to, prostě jsem si nějak bugnul a prostě už mi tam nešel znova zaregistrovat, takže, Jo, to se mi takhle několikrát stalo. Hej, tak mám 3. no, takže dobrý. No, zkus mít, abys měl saplink, jo? Já saplink mi nepad. To je škoda. Ale není Tady to je fakt hezký. tady vůbec. Hej, já našel asi nějaký cizí dům. Fakt. Jo, To- oh shit, takovej dům. Hezký? No, jako ne, není moc hezký. Už já tě moc nenávidím. Já jsem šel jakoby tam dolů. Já bych si říct, že je taky jako jeskyně. No. Nebo ne jeskyně. Hej, tady je taková jeskyně. Aha, ta už je prozkoumaná. Čekej. Tam je jeskyně ta prozkoumaná. Já jsem tady házel první pár saplingů. Hej, natěž nějaký taky bílý dřevo, jo? Dobrý, dobrý. Tak já mám jenom 7. Já vyrobím teda to. Já vyrobím, Musíme vyrobit kamennou sekírku, aspoň. jo, teď to vyrobím. Počkej, ty. Už jsem set home, že jo? Jo, mám. Dobrý. Crafting. Vy máš kraftinku už ne? Vyrobil? Já jsem tam právě položil. Tak. Chceš jenom sekírku? No, hodila se jenom sekírka, spíš. Teďka nic nepotřebuju. A vy máš. Začíná noc. Drž hubu. A pak začíná noc. No teď jo. Kdybyste nevěděli, z čeho to je hláška, tak to je r. Jo, je tady. Je to ty kapitátor. Oh je. Já jdu těžit ten klipu strom. Čau. Ej, padnul mi celý. Ale dám ten druhý. Takovýho dřeva. Au. Dobrý, no, tak už mám 28 toho. Hej, tady je další. Tady vytěžím celý les. Hej, tady ta sekera vůbec neubývá. No. Tak teďka neříkejte, že jsme podháděči, protože jinak to je jedno, jako máte sekeru. Pořád byste měl být ten trikapitátor. Jo, no, my jsme ani neviděli, že tady je trikapitátor. Taky ne. Jako ten... Já mám se docela hlad, jo. Ale jablíčko jedno. No, to nám moc nepomůže. A my jsme pak mají nějaký maso třeba. Jo, no. Hej, vidím creepa. Jo, a jestli... Creepera. Víš, jak jsem předtím vyrobil takovou torči, nebo co to, jak jsem ti říkal? No. To není torč, to je to, že mi bohneš s tím jako nějakýho příšeru, tak ona začne hořet. Jo. Je to řeknou ten bratranec, víš jaký. A kde jsi ty? Do tebe. Já tě nevidím. Tam jak viděl jsi to creepa. Jo. Creepera, ne creepa. No, to je jedno. A jsem to teďka už s volkem. Já taky. Ty jo. Já mám docela dost dřeva, já bych šel docela na to místo i. Tak. Aspoň si tam dát jako bednu, že jo. O to třeba nemůžeš utěžit, protože tam nějaký kluk prostě A jo. co žil. Tak že já jdu- dám home. Tady ho, já ještě tady chvilku budu. Tak tady to je náš plácek. Tady budeme mít barák. Nějakou velkou továrnu. Várnu. Továrnu na čokoládu. Karlík a várna na čokoláda. Na čokoláda. Dobře, ano. Dobře ty. Dobře, jo.
Já teďka vyrobím double chestu. Rebel, vole. Rebel se neptá, co je rebelský. Rebel to prostě pozná. Takové. Ty nejsi rebel. Ale jsem. Venku tady moc ale hezky nemá. Nemá no. A to tady tak trapný. Taková. A, Ještě moc věcí nemáme. a pak tam dáme asi na to taky to priváte. Jo no. A já nevím, jak se to povole hráčům. Ty to priváte? Já jo. Jak? Takže priváte a jeho jméno. Aha. Jako svoje a jeho jméno. Tak. Já už mám kamenný věc. Můžeš mi povědět prosím tě Česku? Do ní nemůžeš. Ne. Tak proč tam je teda to priváte? A já nemůžu ani do craftingu, víš. On je ten server nějak, a nevím, on to není ten serverem, ale Modis, jak jsem náš Skittles. Počkej, tady to nemůžeš. to se tady nedá. Já ti to ukážu, já ti řeknu přesně, co máš udělat, jo? No. Protože já jsem to úplně zapomněl, to tady je jinak. Aha, já to tady nemůžu ani používat. Jak to? No, že tady se píše, že že tady to dal styl, že nemůžu používat. To je divný. Čekej, já vím, jak to dělat, ale Hele, zlatý blok. já jsem ztratil nějak tam ten, Hele, zlatý bloky tady doma jsou. dole na zemi. No tady, co to je? Ty za ty bloky označujou, že tam to. On to můžeš zabít, je, protože máme 2 srdíčka. Uteč. Víte, že to je na nic, že to tady nemůžeš otevírat nic. Já nevím, jak se to dá opravdu, ale já se potřebuji někam jít pryč. Já potřebuji kousek jít pryč, víš? Od tebe. A ti řeknu přesně, co pak napíšeš a ty to pak uděláš, jo? Mhm. Já se tady potřebuji dát díru. To schovám, dokud na to přijdu, jak se to vlastně dělá. Na to. Já jsem to už jako jednou už udělal, tady to si. Už taky mi to nešlo. A tam jsem to nějak udělal. A já ničím ty kytky, aby jsme tam měli větší prostor. Jo. Já teď pořád jsem si dělal takovou menkou džuznu. Počkat, tak já jdu hledat nějaké, potřebuji nějaké jídlo, tady nic není, žádné jídlo. Musíme jít spíš dál. Asi. Tady budu mít aspoň pro začátek věci. Tak jo. Tahle hora je ale hustá. Takhle. Nebo spider. Jo, mi napíšeš TRUST. Trus Počkej. a až tu čárku napíšeš TRUST a moje jméno. Tak už mi to povolíš. T-R-U-S-T. Tvoje Jo. jméno? Jo. A už mi to povolíš. Jo, už to můžeš. Teďka mi dám home zase. Tak už tam můžu zase všechno, že už se můžu koukat do čase. Jo, dobré. A teďka mi pomáš, protože tam je tam ten příšerák. A Jo, teďka... já mám taky málo srdíček. Tak se ti to buke, že do ní nemůžeš mlátit. Jo, to je strašně zalegovaný server. Podle mě jenom tečka. Protože jinak není zalagovaný. Nechceš mi jednou bouchnout, tak chci chcípnout. Já mám jenom jedno srdíčko. To není PvP? Ne. Tak zombíčku, pojď ke mně, pojď mi pohodit. Popaď ho. Tak, děkuji zombíčku. O, udělal jsem Matrix, jsem se vyhodnul do kostřel. Tak čarovné. Vlastně já se musím portnout. Jak Jo. moc ukázat spawn třeba? Jo, to ukážeme tak v dalším dílu. Tak si tam někdo hádá že to je otačka. Tak, co ještě dá budeme dělat asi? Počkej, to je anglický server? To je EU, Aha. víš? Počkej, jinak tam jsem nenašel nějaký, jakože, víš co? To je jedno, tak...
Já nevím, co bychom teďka mohli dělat. Já jsem tady jednou měl kámoše. Jmenoval se TNT, jestli to někde tady uvidíte. Já bych to docela toto už video ukončil. Já jsem tam jenom kamenný věci a mohli bychom to ukončit. Jo. Ty jsi neudělal ani pec? A jo, na tu jsem úplně zapomněl. Tak ale musíš mi, vlastně nemusíš, no, to dělej. Ty tam hoď. Už to můžeš. Já vím. No pozor, creeper, jo, můžeš ho zabít. Dík. Já dám pár tam tý. Dělám si. Ej, zabil jsem creepa. Nebo creepera, to je jedno. Uděláme si meč. Hej, já vím, co je silnější vlastně. Uděláme si tady to. Já se potřebuji udělat ještě něco. To je tohle. Já potřebuji kobl. No já mám jenom 2, ale. Ty jsi vyrobil ze všeho. Co? Ty jsi vyrobil ze všeho. Já jsem měl jenom tu pec, že jo, takže já jsem pak už nemohl, víš co. Měl jsem jenom to málo. No tak, Tak počkej, já si teda udělám. počkej, že teď není PvP. Pojď se mnou, já ti něco ukážu. Ale tady nejsou žádný příčiny Já jako. si udělám aspoň tenhle malý mečík. Já tohle. Bum. Tak, taky si udělal ten meček házíš? Hej, mě zmizel. Hej, já mám 2. Navál, prosím. To je se teďka tak bugu, vole. Ty o mě mail ten mečík několikrát lítal, tak to ukončíme. Asi jo. Tak Na děkuji, tři- na- tak Hej, děkuji. počkej, skeleton, čum. Bum. Počkej, hej, tam taková partička skeletonů. Proč mi nic nedělají? Čau. Čau, kámo. Je to se tak buguje. Fakt? No buguje se to. Teď se mi to laglo úplně. Že nemůžeš nic dělat, co? Jo, vypojilo mě to ze serveru. Java, co? Jo. Tak už to ukončí. Jo, tak už to ukončíme, vyhodila nás to ze serveru. Děkuji, že jste se dívali na naší první díl, naší první série. Dejte nám lajky a odběry. Hej, já se můžu připojit. Ale ty se nepřipoj. Nebo jo, připoj, on to vlastně nechce heslo. Jo, dobrý. Tak, No, mohli bychom udělat tamto. takže čau. Počkej, ne. Počkej, já si jdu ještě pro ten mečík, já pak jdu. Řeknu čau. Jo, tak jo. Aha, už tady není. Takže, Tak baglo. goodbye. Bye.